jsem moc rád a za tuhle fotku. A jsem přišel ráno a hned mi vítal a říkal jsem, jaký sympatičtí lidi. Hned to ve mě zbudilo krásné emoce. Než jsem si připomněl, že jsou to moje děti. V pubertě. A jsem za tuhle fotku hrozně moc rád, protože nějaký čtyři nebo pět let jsme neměli dobrou fotku rodinou. Protože Nějak jsme to nedokázali ukočírovat, pak do toho přišel covid a pak dokonce, když jsem měl domluveného fotografa, tak on po cestě mě zavolal, že má horečku a že nedorazí. Takže tohle je fotka po dlouhých letech. Takže a tamhle je má úžasná, krásná, talentovaná žena, Jana. Jinak a, já mám přezdívku JJ, Jiří Jedlička, protože jsem dělal English campy. a všechny naše děti, všechny, naše rodina jsou vlastně jeje, -je, kromě Eli. To jsme nevychytali. Takže to je Jana a tam jsem já, Jiří, vedle mě je naše nejstarší dcera, Ela, a protože má žena je Jana. Nevím, jak jste na tom vy, tady ženy Jany, ale v její generaci, vždycky, když přišla, tak byly všude spousta Jan. A ona vždycky skončila jako ta velká Jana. Takže to toho měla celoživotní debku. Takže její jediný přání bylo, moje dcera se nebude jmenovat Jana. Bude mít unikátní jméno. Chtěla Emu, ale nejenom všichni měli Emu. Tak máme Elu. Mimochodem, Ela znamená bohyně. El je bůh, Ela je bohyně, ale neortodoxní židé můžou použít toto jméno, protože to znamená i Pistácový strom. <laughs> Ortodoxní židé nemůžou, protože by omylem řekli jméno boží. Tam je náš prostřední Jan a tam je náš nejmladší Jiří. Sto let Jiří byl druhý nej, jakoby nejpočetnější jméno v České republice a nedávno jsem zjistil, že jsme se stali jedničkou. Vzhledem k tomu, že můj táta je Jiří, já jsem Jiří, můj nejmladší syn je Jiří a můj tchán je Jiří, tak naše rodina k tomu velmi vydatně přispěla. <laughs> že abyste věděli, proč. <laughs> je to díky nám. A když se nám narodil Jenda, tak jsme právě přemýšleli, jestli mu dáme jméno Jiří. Nakonec jsme přemýšleli, že jako ne, že je to trapný. Ale pak to ženě bylo líto a když jsme dostali dárek ke 40 nám, Děkuji, vysvětlíme si to. Tak jsme ho pojmenovali Jiří. Byli jsme za něj moc děšní. Jsem děšný za všechny naše děti. A děti jsou úžasné. A díky něm se dozvíte věci, které jste o sobě nikdy netušili. Naučíte se o sobě to nejlepší i to nejhorší. Děti jsou úžasný zdroj vašich emocí. Když už o nich hodně mluvím, už jsem o nich nějaký druhý den, to mi začíná chybět. Pak přijdu domů a do pěti minut mi připomenou, proč jsem odjel. A jsem moc rád i za to, že jsme tady nechali mladší děti. Jsme mi zeptali, jestli tady můžeme nechat. Já jsem řekl, jo, samozřejmě. Ježíš sám říká, nechte maličké, ať naslouchají. Oni tomu možná všemu nebudou rozumět. A oni možná ani nebudou poslouchat to, co říkám já. Ale víte, jak to bývá s dětmi? My vždycky máme pocit, jako že ty děti vzděláváme a že jako vychováváme. Já jsem se nedávno rozhodl, že přestanu své děti vychovávat, ulevilo se všem. Mně i dětem. Protože já jsem zjistil, že když začnu své děti vychovávat, tak dokonce já změním tón hlasu. Začnu mít takový to, víš. Jo, a, a, děti, ta táta poučuje. A vypnou. Neposlouchaj, nic, jsou mimo. Protože táta poučuje. Ale ve chvíli, kdy si myslím, že mi děti nevidí, v tu chvíli oni jsou na špičkách, dívají se, co dělám, dívají se, co říkám a nasávají. Tak to jenom vás chci informovat, jak je to s výchovou dětí. Oni v tu chvíli možná nebudou poslouchat mě a budou se dívat na vás, budou se dívat na vaše reakce, budou se dívat na to, jak chválíte, jak posloucháte, jak reagujete. A budou si říkat: Aha, takhle bych se asi měl někdy chovat. Ah. Téma emocí, tenhle celý rok, já už jsem říkal minulý rok, že chci tenhle rok se soustředit na emoce, protože jsem naznal, že to je velká potřeba. 20. století se říká, že bylo 20. století, že to bylo století rozumu. A dneska se říká, že 21. století bude století mysticismu. Nebo se taky říká, že církev bude buď mystická, nebo nebude žádná. Protože my jsme dávali hodně důraz na ten rozum, hodně jsme dávali důraz na vědu a na všechno možné, což je v pořádku. Ale je to jeden rozměr naší bytosti. A i teď, když jdete do nějaké firmy na nějaký pohovor, tak zkoumají váš inteligenční koeficient, ale začali zkoumat i váš emoční koeficient, vaše EQ. Začínají zjišťovat, jak jste vlastně emočně zralí. Jestli jste schopni prožívat emoce a jestli jste schopni kontrolovat své emoce. A s čím jsem se setkal v křesťanství občas bylo, že v některých církvích emoce v některých společenstvích jsou emoce takové spíš jako negativní. A zvlášť asi vy ženy jste to hodně slyšeli, že jo? když začnete být emotivní, jak řeknete, a ah, je hysterická. Za to, když muž je emotivní, jak řekne, podívejte se, jak je úžasně hluboký. <laughs> Vaše reakce naznačují, že jste to asi už někde slyšeli. <laughs> Nebo naopak, když s někým mluvíte a začnete být fakt emotivní, tak zazní taková ta hláška, která ve mně spustí požár. A zdá se, bratře, že v tom nemáš klid. Budu o tom s tebou mluvit, až vychladneš. A já takový to, kvůli tobě nemám klid, kvůli tvé reakci, kvůli tomu, co říkáš, jak se chováš, nemám klid. A je to taková velmi divoká karta. Takže jsem zjistil, ale křesťanství je vlastně celý o vztazích a vztahy jsou součástí emocí. Křesťanství je o tom, že mám vztah se svým Bohem. Křesťanství je o tom, že mám vztah s lidmi okolo sebe. Křesťanství je, že mám i vztah sám se sebou. Včera jsme na mládeži mluvili o sebelásce. Pokud chci mít vztah k druhým lidem, musím mít vyrovnaný vztah sám k sobě. Když nejsem já sám se sebou v pohodě, přenáší se to do mých vztahů. Když nejsem dostatečně, mám pocit, že nejsem dostatečně milovaný, Mám pak tendenci si začít krást lásku od druhých ve vztazích. Nebo mám pocit, že nejsem hoden být milován a ostatní mě chtějí milovat, tak já odmítám jejich lásku. A nakonec mi to komplikuje, jak přátelské, tak romantické vztahy. Zjistil jsem, že jsou tady takový dva poly lidí. Jedni z nás pokládají emoce za zbytečné, komplikované. Protože oni jsou komplikované. A nechají královat rozum. Emoce potlačují a říkají, já jsem racionální. Pak je tam druhá skupina lidí, kteří říkají, který občas ty emoce je ovládnou. Občas s nima prostě zmítají. A oni říkají, jsem autentický. Jsem přirozený. A tyhle ty dva tábory občas spolu zápasí. A pro mě je fascinující, jak lidi někdy nemůžou pochopit, že oba tábory můžou mít pravdu. Když Bůh chce, abyste ho milovali, tak říká, milujte mě vším, co máte. Svým rozumem, svou touhou, svým srdcem, vší silou. Milujte mě vším, co máte. Pokud jednu oblast přede mnou zadržujete, dříve nebo později to v tom stahu drhne. Stejně jako když jste v partnerském vztahu a ten druhý není emočně přítomný, tak dřív nebo později vás to začne strašně trápit. A budete říkat, ty jsi furt tak chladný, jsi furt tak vzdálený, jsi furt tak neosobní. A na druhou stranu, když ten druhý je jenom stále prostě nahoru, dolů, doleva, doprava, tak ty jsi tak nestálý, nikdy nevím, co od tebe čekat a už mám dost těch tvých výbuchů. Moje žena mi to často říká. Takže máme tady takové dva tábory, a každý tak nějak nenápadně naznačuje, že on je ten duchovnější. Dneska bych rád kopal za oba tábory. Uvidíme, jak se mi to podaří. Píšeme si, kdo může, Ozeáš, jedenáctá kapitola. Ozeáš, starý zákon. A občas přemýšlím, odkud se vlastně vzaly ty emoce? K čemu jsou? Proč tady jsou? A v Ozeášovi je fantastická kapitola. Poslouchejte si, jak komunikuje Bůh. A zkuste, občas my čteme text a čteme tam informace, ale teď zkuste, a já si to pokusím i poněkud autorsky prodat, poslouchejte, jaké Bůh projevuje emoce. Ozeáš 11. kapitola. Když byl Izrael mládenečkem, zamiloval jsem si ho. Zavolal jsem svého syna z Egypta. Proroci je volali, oni se však od nich odvraceli, obytovali bálům, pálili kadidlo tesaným modlám. Ačkoliv jsem sám naušel Efraima chodit, on na své rámě bral modly. Nepoznali, že já jsem je uzdravoval. Provázky lidskými si mi táhl, provaze milování. Byl jsem jako ti, kdo jim nadlehčují ho, když jsem se k němu nakláněl a krmil jej nevrátí se do egyptské země. Ale jeho krán bude Ašur, neboť odmítli vrátit se ke mně. V jeho městech bude řádit meč, skoncuje z jeho mluvky, pro jejich záměry je pozře. Můj lid se zdráhá vrátit se ke mně, že ho volejí k nejvyššímu, nikdo se nepozvedne. Což bych se tě Efraimem, mohl zdát? Mohl bych tě Izraeli jen tak vydat? Což pak bych tě mohl vydat jako Admu, naložit s tebou jako se sebojímem? Mé vlastní srdce se proti mě vzepřelo. Jsem pohnut hlubokou lítostí. Nedám průchod svému planoucímu hněvu. Nezničím Efraima, protože jsem Bůh a ne člověk. Jsem svatý uprostřed tebe. Nepřijdu z hněvivostí. Bylo hodně emotivní, že? Bůh komunikuje emoce. Bůh je emotivní. Bylo plné emocí. Byla tam náklonost, touha. Byl tam vztek. byl tam naštvání. Bylo tam reakce na špatné chování jeho dětí. Byl tam trest, byly tam následky. A to všechno nakonec bylo přikryté jeho láskou. A já mám rád tuhle pasáž, mně se tahle pasáž líbí, že emoce jsou od Boha. Jsem stvořen k obrazu božímu, jsem schopen prožívat emoce. Občas teď za mnou lidé chodí a říkají, já bych chtěl prožívat jen ty dobré emoce. Šlo by to zbavit se těch špatných emocí? A to je první chyba. Emoce jsou neutrální. Emoce nejsou ani špatné, ani dobré. Když mám vztek, hněv, je to reakce na nespravedlnost. Stalo se něco nespravedlivého a já cítím hněv. A ten hněv, když mu dám správný průchod, mi pomůže zjednat spravedlnost. Hněv není špatná emoce. Může vést k hříchu, je tam napsáno hněváte-li se, nehřešte. A sám Bůh je velmi hněvivý. Hněv je reakce na nespravedlnost. Emoce jsou neutrální, emoce jsou takové naše senzory, Um, emoce jsou naše varovné signály. Když se něco děje, tak emoce hodí červenou vlajku a řeknou, hele, bacha, bacha, něco se děje. Možná v tuhle chvíli si se strapnil. Možná v tuhle chvíli by si měl trošku zacouvat. Jinak nabouráš. Emoce jsou opravdu něco, co potřebujeme k svému životu. Emoce nám pomáhají se vyrovnávat s tím, co se stalo. Emoce nás připravují na to, co se stane. Emoce nám pomáhají se propojit s druhými. Emoce jsou motor většina našich akcí. Mě až fascinuje, když ve své pastorační praxi vidím ty lidi a jak oni vždycky si myslí, jak jsou racionální, jak jsou ti pánové tvorstva. A vždycky, když jdeme do hloubky, tak tam někde v hloubce, v jejich srdci najdeme nějaké malé vystrašené dítě, které něco někdy prožilo, a od té doby prostě reaguje tak, jak reaguje. Většinou jsou tam takové ty sliby. Když jsem, já, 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 nejsem psycholog, já jsem pastorační pracovník. A já rád s lidmi prostě mluvím o Bohu. A oni vždycky řeknou, vždycky tam skončíme. Můj táta nikdy. Moje máma vždycky. A já, nemohl bych si to popovídat o tom s psychologem. Oni, ne, já chci o tom mluvit tady já. Dobře, dobře, a někde je to malý dítě, který řeklo, já už nikdy nedopustím, aby se mi tohle dělo. A vždycky, když vycítím nějakou, nějaký bezmoc, nějaký ublížení, nějaký pohrdání, začnu reagovat proti tomu. Emotivně. A vlastně ani nevím, jestli je to správně. Jež fascinující, jak nás emoce ovládají. A zvlášť takový ty lidi, kteří jsou velmi racionální. Není obrany. Emoce jsou od Boha. Jsou neutrální. Necítit emoce je nelidské. Necítit emoce je hloupé. Je to jako když jedete autem a máte prostě vypnuté přední sklo. Jdete bez varování a dřív nebo později skončíte v nějaké propasti. Ono to chvíli trvá, 10-20 let. Ale stane se to. Emoce nás chrání. Na druhou stranu, tady v tom verši je krásně napsáno: Bůh, já plánu hněvem, protože děláte chyby a děláte strašné věci. A Bůh říká, ale já se nenechám ovládnout svou, svou emocí. Nejsem člověk, jsem Bůh. Že na jednu stranu tak vidíme jako zvláštní napětí. Necítit emoce je nelidské a neboží. Nechat se ovládat emocema je lidské, povrchní, zvířecí. A to je to napětí, které my musíme zvládnout. Moje lidská zodpovědnost je, já nemůžu ovlivnit to, jak se cítím. To je ten problém s emocema. Emoce jsou opravdové. Já nemám důvod se tak cítit, ale cítím se tak. Ale to ještě neznamená, že ty emoce jsou pravdivé. Že mají pravdu. Třeba teď jsem se tady ráno procházel, dostal jsem doporučení na hezkou procházku, bylo to fajn. A teď jdu a tam je byl ohradník a bylo tam pozor, bík ve stádě. A já, super, děkuji za varování. A pak jsem šel a na druhé straně bylo zase to varování, ale chyběla tam brána. A já pocítil strach. Je ten bík, před kterým mě brání a který tady zjevně má cestu na silnici. Kde je? něco, co chrání můj život, mi řeklo, měl by si cítit strach a měl by si rychle oskenovat oblast, jestli tam není ten bík, který už hrabe tou přední nohou a jestli nemáš něco červeného. Emoce nás chrání. Jsem moc značený z vaší pomoci lidem v zaplavených oblastech. To je úžasné, že jste jako komunita, jim pomáháte. A teď si zkuste uvědomit, jak nás emoce opět chrání. Přijde déšť? A my řekneme, OK, prší, no, tak budu doma. Nepůjdu na procházku, na kterou jsem stejně nechtěl. Budu muset, ach jo, koukat na seriál. Tak se obětuju. Ale tyhle ty lidi, pro ně, to je ta nejhorší věc. V 97. jsem pomáhal v Troubkách, v 2002 jsem sížděl Vltavu. Skončili jsme dřív v Krumlově, než ho zavřeli. S povodněm mám, mám blízké zkušenosti. A já vím, jaké to je, když ti, co prožili ty záplavy a potopy, když uslyší v předpovědi, bude pršet. Jaké emoce oni prožijí. Protože jejich emoce je chrání, tak v tu chvíli do té emoce byla menší, byla ještě menší nepříjemnost a nejenom emoce jim říkají, bacha, opravdu by si měl tentokrát přeparkovat to auto. Opravdu by si se měl ujistit, že je všechno připravený, protože možná přijdeš o všechno. A ty jejich emoce vyskočí takhle, protože je prostě chrání. Takže emoce jsou autentické, jsou opravdové, ale nemusí mít pravdu. Či jsou jenom varovné. Emoce jsou něco jako senzor. Mám teď nové auto a ono má vepředu senzory a já jsem chudý cestující misionář, to je moje výmluva, a proto <laughs> v mém chodníku před mým domem se, jsou takový půlmetrový travní výrustky. Mimochodem jsem se koukal, máte tady fantastickou trávu, nevím, jak to děláte. A Velmi jsem se vám záviděl. Závist, emoce, ok. A já, když jedu tím autem, tak ty senzory tam uvidí ten stvol trávy a začnou houkat. Pozor, před tebou je překážka. To je jejich práce. Říct mi, že tam něco je, je, A já se podívám a řeknu, je to jenom tráva. Můžu jet. A takhle my pracujeme s emocema. Emoce nás varují a my řekneme, OK, OK, beru tě vážně, ale musím zkontrolovat, jestli máš pravdu. Ne, je to jenom tráva, a nebo o, je tam zeď, děkuji. Emoce jsou varovné. Takže emoce, doufám, že jsem s tím nějak jako vám to pokusu se vytmavit, vysvětlit. Emoce jsou potřebné. Jsou komplikované, jsou složité a proto máme tendence je upozadit, ale ono to nejde, že jsou všude přítomné. A co teda s těma emocema můžeme dělat? to kázání, nebojte, dostanete odpověď. Pavel, a pošto Pavel prožíval hodně veliké emoce, co se týče jistých zastánců obřízky. To byly prostě židokřesťané, kteří prostě řekli, hele, to je fajn, že vyříš v toho Boha, to je fajn, že věříš v toho Ježíše, ale nezapomínáme na tradici našich otců a musíme udělat tady to, abychom byli skutečně spaseni. Vždycky přijde nějaký člověk, vždycky, když je tam nějaká super zábava, super tady to, tak přijde nějaký takový, jak se říká funkčně, party pooper, kazí zábavy. A řekne, je super, se všichni bavíme. Jen bych rád připomněl, pokud neděláte toto, nejste spasení. A Pavel už toho měl fakt plný zuby. A jsou tady děti, ale je to boží písmo, ať to slyší. I takové věci jsou v písmu. Já mám ráda, je vyhledávám, mě baví pokud chcete slyšet, jak se Pavel cítil ohledně zastánců obřízky? V Galackým v páté kapitole. Verš 12. Je můj oblíbený. Ti, kteří, my, ti, kteří mezi vás kvůli obřízce vnášejí neklid, ať se rovnou vyklestí. O, ano, to je v Bibli. <laughs> Když ti na tom tak záleží, tak to je celý pryč. A Pavel pokračuje. Vy jste byli povoláni ke svobodě, bratři. Jen nemějte svobodu za příležitost k prosazování sebe, ale služte v lásci, jedni druhým. Když celý zákon je schrnut v jednom slově, milovat ti budeš bližního svého jako sebe samého. Jestli je však jeden druhého koušete a požíráte, dejte si pozor, abyste se navzájem nezahubili. Chci říct, že žijete z moci Božího ducha a nepodlehnete tomu, k čemu vás stáhne vaše přirozenost. Touhy lidské přirozenosti směřují proti duchu božímu a boží duch proti ním. Jde tu o naprostý protiklad. Takže děláte, co dělat nechcete. Dáte-li se však vést božím duchem, nejste už pod zákonem. Pak má oblíbená pasáž. Skutky lidské slovele jsou zřejmé. Necudnost, nečistota, bezudnost, modlářství, čarodějství, rozbroje, hádky, žádlivost, vášem, podlost, rozpory, rozkoly, závist, opilství, nestřídnost a podobné věci. Řekl jsem vám už dříve a říkám znovu, že ti, kteří takové věci dělají, nebudou mít podíl na království božím. Ovoce božího ducha, to je ta protilehlá strana, však je láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, tichost. A mládežníci milují to poslední slovo, sebeovládání. Jsem viděl, jak starší udělali. Správně to říkáš. Kázej. <laughs> Proti tomu se zákon neobrací. Ti, kteří náleží Kristu Ježíši ukřižovali sami sebe se svými vášněmi a sklony, směli živit duchem, dejme se duchem také řídit. Pavel je tady hodně emotivní a hodně i těch hříchů je emotivních. Já si pamatuju, když jsem byl křtěn v 19. tak se mnou právě probírali před studii a probírali hříchy a tady používali tady tu kapitolu a já, jo, jo, to mám, to mám, to nemám, to nemám. A oni, počítají se i myšlenky. A já, OK, takže znova, to mám, to mám, tam všechno. Tento svět se teď hodně zaměřuje na emoce. Hodně reguluje své emoce. Dělají kurzy asertivity, meditují, emoční inteligence, nenásilná komunikace. A myslím, že to dělají dobře a my bychom se od nich měli učit. Je to o tom, že já musím rozpoznat, co se ve mně děje, a pak na to mám správně reagovat. Akorát svět zůstává tam, že svět zůstává, protože je to svět a v centru není Bůh, ale oni, člověk, svět zůstává velmi egocentrický. Vždycky rozpoznají své emoce a pak zareagují nejlépe pro sebe a podle sebe. Ale my křesťané máme jít dál. My máme zareagovat pro společenství, pro druhé. A nejenom pro druhé, i pro sebe, i pro druhé. Svět je zaměřen na sebe, my jsme zaměřeni na druhé. A tady jedno z nebezpečích. A menší reklama, doporučuji knihu Pavla Rause, jak porozumět emocím. A je to můj učitel, mentor a přítel. A moc jsem mu poděkoval, protože jsem se tenhle rok chtěl zaměřit na emoce. A on před rokem vydal knihu, a já jsem řekl: Ty budu muset číst spoustu knížek, a on všechny ty knížky vycucnul do jedné. A já: Děkuji, Pavle, děkuji. Ty víš, jak nesnáším četbu. Četbu odborné literatury, jinak fantazisti to hltám. A on tam právě říká: Tady je to nebezpečí. Protože my křesťané, my tady občas děláme, my přeskočíme. My cítíme ty negativní emoce, a my říkáme: To nemám cítit. A tak na to jako zatáhneme, to já, já to necítím. Jenže emoce jsou jako voda. Pokud je jenom přikryjete, oni dříve nebo později bouchnou, vyboptnají. Co, co, dělá, co dělá voda? Vzlíná. A protože my víme, co bychom měli správně cítit, tak tu emoci, tu negativní, přikryjeme tu dobrou. Pavel Raus mluví o takzvaných primárních a sekundárních emocích. A to je ten průšvih, co děláme jsem se doslova setkal s jedním člověkem, do dneška to vzpomínám, bylo to pro mě fascinující. To byl člověk, který evidentně měl se mnou problém. Pomlouval mě, útočil na mě, snažil se mě vystranit ze služby, tak jsem se s ním sešel a řekl jsem, hele, asi máme problém, rád bych to nějak vykomunikoval. A jeho odpověď byla, do dneška mě fascinuje, jeho odpověď byla, já s tebou nemám problém, já tě miluji jako bratra v Kristu. A já jsem tam seděl naprosto bezmocný. Já jsem byl bezmocný. Ten člověk byl velmi racionální, byl velmi oddělený od svých emocí. Takže on něco cítil a řekl: To nejsem já. Bylo napsáno: Miluji ho jako bratra v Kristu, já ho miluji jako bratra v Kristu. Ale čas od času to vyboptnalo a prostě mě pomluvil, zaútočil a tady to bylo to šílené. Že to je přesně ono, jo. Vezmete tu špatnou emoci, řeknete: Ne, to bych neměl cítit, takže tu není. A dáte tu dobrou emoci. Ale také to nefunguje. Problém je v tom, že když tu emoci původní přikryjete, tak ona se nevyřeší. Ona tam zůstane. Ona hníje. Otráví nakonec celý váš systém, jako hniloba. Říkám mladým, hej, co se stane, když se škrábneš a jenom to přikryješ náplastí a nic s tím neděláš? A oni, no to není dobrý. A já, no tak proč to děláš se tím emocema? Začne to zahnívat, pak otráví celou krev a rozvede to do celého organismu. To znamená, chci dosáhnout božích emocí, jako láska, odpuštění a to musím projít tím temným údolím své duše a připustit si, já cítím tady tu negativní emoci. Nedávno jsem dostal, jsem tam seděl, v kamu máme nového ředitele, Jakuba Vejmělku, a věřte mi, já pracuji v kamu, já nechci být ředitel kamu. Čím jsem starší, tím více vzdalu jakýkoliv funkcí a tady to. Ale ale já jsem zjistil, že žádlím. Za prvý, ten kluk je mladší než já. A já, ty brdějo, to znamená, jako lepší než já. Za druhý, i když jsem nechtěl být ředitelem kamu, minimálně mi nedali příležitost to odmítnout. <laughs> jako ne. Já nechci být, ale měli jste přijít a říct, promiňte, ale já nechci. Oni to neudělali. A já jsem se cítil uražen, ponížen a zjistil jsem, že žádlím. A řekl jsem, je to blbost. Já, já přece nemůžu žádlit, já to nechci. Ale emoce jsou opravdové, nepravdivé. Jsem řekl, no ale já žádlím. <laughs> že co s tím udělám? Přikraju to a pak ho někdo hezky pomluvím, abych to. <laughs> ne, šel jsem, přiznal jsem si to, modlil jsem se. Nějak jsem to dokázal projít a šel jsem za tím svým kamarádem, kolegou a šéfem teď a řekl jsem gratuluj s čistým srdcem, protože jsem prošel sám sebou. A bylo to upřímné. Naše emoce jsou jako surovina. Byl jsem uvitovaný v Steelhouse. Vy víte, co to je kalit. Vy víte, že když tam hodí ten kus horniny, že z toho nic není. Dokud to neprojde žárem, dokud se to nespracuje, dokud se tomu nedá tvar. A takhle je to s našima emocema. Mimochem, Steelhouse, fakt pěkný. Ale když jsem včera ráno byl konečně, včera ráno, včera večer konečně propuštěn z mládeže, řekl, mám vás rád, rád bych dál odpovídal, ale zítra mám kázání, musím být zodpovědný. Tak jsem šel k hotelu a najednou před tím hotelem parkuje autobus. A já vím, že opatrovejš byli jako, že je tam oceláři. A v tom autobuse bylo napsáno Karlovy Vary. Tak moje emoce mi řekly, doháje. Doufám, že nebudou slavit. Doufám, že nebude bitka. Doufám, že na ně nezautočí vaši fanoušci. Naprosto nesmyslný emoce, ale prostě jsem si musel udělat takovýto ochrana mého těla, mé bytosti. Jo, jo, vypadá to v pohodě. A byl klid, byl klid. Jenom jsem se dvakrát zbudil v noci. Nic, můžu spát. Emoce jsou surovina, kterou musíme prokalit a když ji prokalím, když projde ohněm a žárem, v tu chvíli z toho může vzejít ta ušlechtilá ocel jménem láska, milost, odpuštění. To jsou boží emoce. K těm se nedostaneme s kratkou. těm se musíme probojovat. Jsem rád, že jsem v Trinci. To podobenství nikde jinde nedává takový smysl jako tady. Vidíte, když jsem to připravil, jsem nevěděl, že jednou bude to správné místo, kde ty lidé budou vědět, o čem mluvím. V Chomutově kalení. Jo, tam kalej akorát u pavouka. <laughs> Strašný pak, pajzo. Ne, že bych tam byl samozřejmě. Mě furt fascinuje, že jsou hospody, kde prostě vyjde nás řeknou tak a dobrý, jdeme kouřit. V dnešní době. Takže tohle je nějak kalení emocí a pak já vždycky kázání, nevím čím to je, vždycky končím zahradou Getsemane. Je to pro mě vždycky ten ultimátní místo. Je to to místo, kde Ježíš byl v té největší krizi a včera jsem vyučoval o krizi a říkal jsem vám, že v krizi se ukáže, kdo skutečně jsme. V krizi jsme nazí a odhalení. V krizi spadnou ty duchovní masky a keci. A ukáže se, na čem nám skutečně záleží. A Ježíš byl v Getsemane, byl před svým životním úkolem, na který se celý život připravoval a měl krizi. To boží syn věděl, co má udělat, byl na to připraven, ale cítil emoce. Vzal Petra a oba Zebedovi a tu na něho padl zármutek a úzkost. Tehdy jim řekl, má duše je smutná až k smrti. Ježíš nebyl imunní vůči emocím. On věděl, že to, co dělá, má smysl. On věděl, že nám přináší věčnost, že nám přináší svobodu, že nám přináší záchranu a zároveň věděl, že to bude hodně bolet že bude vystaven bolesti, bude vystaven posměchu těch, které je zachraňuje, že bude vystaven odloučení od svého otce, což nikdy nezažil. A proto má upřímnou modlitbu a modlí se, bože, je nějaká jiná cesta, abych nemusel pít tady ten hořký kalich. Ale děj se tvoje vůle, nemá. Ale Ježíš neřekl, děj se tvoje vůle, nebo má hned jako. On se tam promodlil. Byla to jedna hodina. A pak se vrátil a zjistil, že ty, který požádal, aby zůstali vzhůru, usnuli. Trošku frustrovaný, pozbudil. Pak se šel zase modlit, protože cítil, ještě cítím tu emoci. A když tu emoci nespracuji, nebudu připraven čelit tomu, co mě čeká. A třikrát se modlil. A třikrát bojoval potom mohl čelit svému soudu s pokojem. Potom mohl stát před Pilátem a říct, tohle není moje království. Ty nemáš moc. Já jsem ti byl vydán a to, co se děje, má smysl. Proto tam Ježíš dokázal tohle všechno snášet, protože tu noc promodlil. Protože prošel sám sebou svýma emocema. Tak dokázal zvládnout to, co zvládl. Přiznal si, co cítí a bojoval s tím. O to víc my. Pojím tady v tom. Emoce, nezvládnuté emoce, mají tendenci nás izolovat. A Ježíš mohl být v pokušení být sám. A my, když máme tyhle ty těžké boje, tak máme tendenci být sami. Hlavně my muži. Nesmíme nikdy projevit slabost. Musíme se stáhnout do té své jámy, a tam se vylízat své rány a pak se vrátit silní. Protože nesmíme nikdy smeč se ukázat, že jsme zranitelní. A co Ježíš udělal, bylo fantastické. On řekl, pojďte se mnou, můj nejbližší přátelé, pojďte se mnou sdílet mou bolest. Tohle bude vaše místo. Já nechci, abyste se za mě modlili, protože to jsou moje emoce. Já nechci, abyste to vás za mě vybojovali, protože je to můj boj, ale já chci s váma sdílet můj, můj bolest, utrpení a boj. Chci, s váma, chci vás pozvat do svého boje, a to je něco, co bychom se měli naučit. Jsme tělo, jsme komunita, jsme církev. Není slabost pozvat svého nejlepšího kamaráda a říct mu: Dneska je to těžké. Dneska to nedávám. Prostě jenom chci být s tebou. Chci, abys byl vedle mě. A nemusíš ani nic dělat. Chci jenom s tebou prožít to, co prožívám. A ta emoce, která měla tendenci nás od sebe oddělovat a vzdalovat, najednou nás může k sobě neuvěřitelně přiblížit. To jsou ty momenty království. Že emoce mají tendenci nás oddělovat do druhých, to je to ďábelské snažení, ať už tím, že se stáhneme od druhých, nebo tím, že explodujeme, ale Ježíš zůstal napojený na své blízké i v ten nejhorší možný moment a dokázal se k ním přiblížit. Někdo emoce izoluje, někdo je používá k emočním průjmům, kterým zahrnuje celé své okolí ve jménu své autenticity. Ale Ježíš použil své emoce, jsme velmi negativní emoce, aby předal svým učedníkům poslední lekci. A Dokázal se k ním i skrz to všechno přiblížit. Včera jsme se bavili na krizi, že jsou krize, jsou rány, které nejdou vyřešit. Neléčitelná nemoc má jméno potom, že je neléčitelná. A my musíme najít způsob, jak se k tomu člověku přiblížit i skrze to všechno. Takže, kdybych to měl nějak uzavřít, ta lekce je vlastně velmi jednoduchá, protože jak to s Bohem bývá, většina geniálních věcí je jednoduchá. Emoce jsou Boží, jsou od Boha. Musím se zastavit, zjistit, co cítím. Spracovat to, zakalit to, a pak musím zareagovat jako Ježíš. Ne jako zvíře, ne jako člověk, ne jako balónek, hnaný větrem. Zastav se, zjistit to cítíš, zpracuj to a zareaguj jako Ježíš. A zareaguješ jako Ježíš ne, že uděláš to, co je správné, což my křesťané máme občas tendence dělat, ale i vnitřně zareaguješ jako Ježíš. Ne jako farizeové, pouze povrchně, vnějšně, ale i vnitřně, emočně. To je ten malý rozdíl. Než ještě skončím, ještě, protože jsem dlouhou dobu vedl mládež a furt moje zaměření na mládež, tak vám ještě chci tady mládežníci trošku pomoci. Chci, abyste na ně byli hodní a milosrdní. To s tím sebeovládáním. Tady ta pointa, že za naše emoce může takzvaná věc jménem amygdala. Ukazuje se to takhle. Amygdala je takový malý mozeček, takový orgán, který se nám narodí úplně nejdřív a hlavně v té pubertě začne vyšilovat. A ta amygdala je velmi jednoduchý orgán. Říká, líbí, nelíbí, bolí, nebolí, utéct, zůstat. A teprve později ta amygdala začne být takhle obalována prefrontálním kortexem, což je oblast mozku, která je zodpovědná za ovládání emocí. A sformuje se ve 23 letech. Zrovna pokud vaši mladí... On mě nemiluje, svět skončil. boom. Oni to tak fakt cítí. A ještě neumí s tím pracovat. A od nás rodičů, od nás starších potřebují tu milost. Potřebují směrování a potřebují ten prostor a milost, protože oni se teprve učí ovládat své emoce. Komu je víc než 23, máte A byli byste překvapeni, několik lidí i v pokročilém věku nedokáže krotit svou amygdalu. Většinou, protože tam někde je hluboko něco. A to je výzva na závěr pro vás. Miluj Boha vším, co máš. Někteří z nás dokáží milovat Boha velmi intelektuálně, máme velmi propracovanou teologii, ale ta oblast vztahu je nám neznámá, vzdálená a cizí. V několik církví mě teď pozvalo to, abych je učil o zralosti v Kristu. Já jsem řekl, výborně, Pojďme se bavit o emoční zralosti. Tam doslova napsáno, nemůžeš milovat Boha, kterého nevidíš, když nemiluješ bratra, kterého vidíš. To znamená, možná jste ušli daleko ve své oblasti poznání Boha intelektuálním, ale vaše srdce, vaše emoce jsou velmi nezralé, dětské, teenagerské a je potřeba, abyste tam začali pracovat. To je ten verš v korinským, či jinak se budete požírat, a děje se to v církvi hodně. Že dosáhli jste zralosti v intelektu a jste velmi nezralí v oblasti emocí. Moje výzva, abyste pracovali na těch emocích. A nepůjde to z lidských sil. Budete potřebovat moc ducha svatého. Že to není ve vašich silách. Pak je ta druhá strana. Ti, co Boha milují, uctívají. A intelektuálně, rozumově, je tam ten verš. Furt potřebujete mlíko, zatímco už byste dávno měl mít hutnou stravu. Jak to, že jste furt zmítání učením sem a tam? Vy potřebujete přidat v poznání Boha. Potřebujete začít Boha milovat i rozumem. Potřebujete krotit své emoce. Potřebujete začít filtrovat a zjišťovat, jestli mají nebo nemají pravdu. Že být spontánní je fajn, ale ubližovat a zraňovat je nedospělé a nezralé a taky to nezvládnete z boží moci. To je ta dobrá zpráva. Když za mnou přijdou lidi a chtějí se změnit. Mám pro tebe dobrou zprávu. Nemáš na to. Já nemám na to být dobrý manžel. Není to v mých silách. Zkoušel jsem to dlouho. Není v mých silách být dobrý otec. Zjistil jsem to a mé děti mi to dlouho naznačují. Není to ve vašich silách. Tenhle svět je udělaný tak, abyste to nezvládli sami. Ne bez Boha a ne bez pomoci společenství, které vám bude dávat zpětnou vazbu a pozbuzovat vám a pomáhat. Takže to je moje pozbuzení. Je mi jedno, kde jste, všichni bychom se měli sejít uprostřed a navzájem si pomáhat a obdarovávat tak, jak to tělo dělává. Tak, děkuji za váš čas. Odpoledne ještě se uvidím s některými z vás a tam se probereme, jak pomáhat druhým v krizi a nevyhořet. A jak ovládat a kontrolovat své emoce, jak se naučit zastavovat, jak se naučit právě odpočívat. Tak děkuji za pozornost.